naši milí rodiče, dovolte mě, abych vás přivítala na naše krátké takové hezké besídce, když jsme si vlastně loni slibovali, že Janí, že už se teda sejdeme live, ale bohužel zase nám to situace nedovolila, tak zase vstupujeme do vašich domovů touto formou a děti vám připravili moc krásný program. Takže hezkou podívanou a dám slovo ještě Janičce. Tak to jsem tentokrát měla říct já, tak hezkou podívanou a přejeme vám všem krásné a pokojné Vánoce. Chcete vědět, jak to bylo, když nám na zem nasnězilo? Počce vlaky roztlhaly, bílé vločky vypadaly. A kdo chodí mezi nás, když je venku velký mráz? Tišet se ta poslouchejt, co se děje, pozoutajt. Na svatého Martina bílá zima začíná, na svatého Martina každá dobrá pezina. Já jsem Martin, zvaný svatý, už zapřáhám do opladí svého koně bílého, už nasedám na něho. Zatím hodní buďte a nezlobte. Tady uklizeno, tak to teda ne, tak to se radši půjdeme rád. Cože, my máme uklízet, vždyť je tady uklizeno, tak to
teda ne. To půjdeme radši spát. My mlazíci uličníci, my nejladě zlobíme, skotačíme, dovadíme, to my nejlíp umíme. Dneska není máma doma, do lačky se pustíme, a když duchnu lastlháme, však to nějak dopadne. My jsme chtěli ještě spát. Duchno jste nám roztrhali, musíte se pořád rvát. Počkejte, až přijde máma, kaloty vám vyplatí. Za ty vaše lotroviny klidem na svět vyhodí. Za mě se zalovaly, pod nosem se malovaly, malovaly ksapuky, nosem měly veliký. To by se vám líbilo, kdyby se tu zlobilo. Lotrovince naděláte, v polstázích se ulejváte. Zlobení ho bylo dost, lidem buďte pro radost. Matičko, simíčko, smětujte, vesechtě, usamete, bojíte. Ještě budem jako pěnek, naslyši ještě jenom. Už jsem řekla vezbenice. Hýbaj k lidem na ulici. Potkám mrazík metelici, do tance se dáli, na růž peřina v vesnici, přitom roztrhali. Na růž peřina v vesnici, přitom roztrhali. Padá peří po peříčku, už ho závěr. Vás vítám zas, přicházíte právě včas. Co to tak ty voní, máme? To svět voní Vánocemi. Už jsou tu Vánoce, tak jako loni, jedlička v pokoji, lesem zazvoní. Stromeček pěkně nazdobíme, vánoční krásou se potěšíme. Tichoučký večer je, smích poletuje, Ježíšek všem dárečky naděluje. Snad ji dá i k nám pod stromeček, už čekáme jenom na zvoneček. Thank you.
zas je tu zima a mráz. Vrátila se nám zas ten nádherný čas, platí každého z nás. Vločky poletují, děti koledují a táta s mámou vánoční cukroví připravují. Svíčky zapalují, perník připalují, kapříci v kádích na návsi v bytě se převalují. Pádá sníh z nebe, už pádá sníh, lampy svítí na nárožích. Pádá sníh z nebe, už pádá sníh, všude je bílo, jak to má být po Vánocích. Světlo z Betléma zdály, nesou velcí i malí, ve sněhu spolu si hráli, tak je to dokonalý. Zvony z kostela zvoní, jehličí krásně voní, Ježíška o dárky, děti žadoní. Svíčky zapalují, perník připalují, kapříci v kádích na návsi v bytě se převalují. Pádá sníh z nebe, už pádá sníh, lampy svítí na nárožích. Pádá sníh z nebe, už pádá sníh, všude je bílo, jak to má být po Vánocích. Pádá sníh z nebe, už pádá sníh, všude je bílo, jak to má být po Vánocích.